Je to všechno o tom půlu po tom prvním boxovi, no. Blood last year on big pool. Je. Jdeme tam, jdeme tam, jdeme tam. No pejnu. Coming there. Aha. Ani něco, prosím, něco? Na něj? Já dám. Just chill. Mám ještě fear, ještě? Já jsem ještě castil, ještě bych se nejmohl něk. Ten rozdíl, kámo? Že tam máš ještě víc barů, nebo co to znamená u tebe, prosím? Ty vole. Třeba prison na to je infestnutý, jo? Jo. Jo. Sup. Lepší. Já stunu prvního asasína. Můj stun. Potom bude big? Ne. Potom budou dva infestnutý. Třeba mi nějaký stun teď na asasína, co bude? Já dám. To vypadá, jako by ty takové měly být zápas. Zahealovali. Nevím. Z těch Coca-Cola. Jsem tě dneska na nákup, ty jo, ale zjistil jsem, že už mě zavřeno, že? Co ty s vám hezký snů zase dneska dlouho, že? Ty vole, halo, a jo vlastně. Prison. Ty tam vlastně nemáte dvě sítě. My máme na druhé straně, ale ještě to nepolujte. Ale to je stejně, no, protože večer tam jsou hnusy, zbytky. Keku ubálenýho ti to nevadí, že? Tady tam bude být. No big. Jo. Teď to děláme trošku jinak, jo? Nepojeme chodit úplně dovnitř. Teď konc. Je to trošičku jinak. Doufám, že to budeme zabít 500 sekund, tak to asi to ani. To, to asi deal. Ještě gaunci, že jo? Asi. Jsem... Procnout ring? Ty galonci, ať neskočí do toho revelera. Tíko, stunujeme, okej, stunujeme. Okej, nestunujeme určitě. Dozorujeme. Všetci mi to vystunovali. Máme pěnu ready, jo? Budu potřebovat. Jo, mám. Hned tam bo. Teď. Je easy, no. Tři tlačítka. Hodíš bombu, hodíš I-beam a felbarač. To nie, budeš robiť ty. Už je veľa. Pil? No, ale můžu dáme na počkej, patrola tu nechcem, že jo? Můžeme to zabít, ne? Ne, to jsou tři asasíni. OK, no. Dva je. To okay, je ten patrola. I got... OK, I got... OK, I'm ready. Stunning. This. Že, proč je threat? OK. Stunning next one.
teraz je to úplne o inom, keď mám dva stuny. Mám metu ready, ale... To tu použiješ ešte, akoby určite je použiť. Můžeme sapnout toho investnutýho, taga? Yes. Křížek je tvoj, jo? Okay, square is... Oof. Suník má jagro. Kámo. Charge? Nemám, mám ešte, mám s tým. To narušilo rotace, veď, tu tvoje hýva je těžkou, ten charge. Budem. To posunul, dal jsem si špatně decay. Zlakol jsem za toho charge. Chceš... vyměníme ty, čekaj, jak to, jo. Můžeme obnovit ten, ne, neobnovíme nic. Blind, jako. Ne, můžete dát ty kontroly na ty neinfestnutý, ty infestnutý mobky? Can you poly or cross VIP? Poly him, poly mob. Nice. Yes. Tak mě napadlo, jestli mu nevadí, že se tady mluvíme jiným jazykem. Jsem zeptal, na to zvyklý prej. No. Takový kamarádi nejsme. Co kachalo? Kazaku. Tak. Z Durotaru. Troll. Môžeme kľudne veľký pool. Toho jockeyho niekto, jo? OK. I got cross. Now, enter rush. Jako charge a dva vulkany kit, má jsem umřel. Jako by má to něco do sebe, taky magický to je. Jo. Nechce. Těžší půl než se zdal, jo? To je podle HPček, jak blikaj. To tvoje vyzeralo by celkom náročnější. Já bych chtěl doplnit. Jako bych potřeboval třeba pít spát už, nebo nevím, nic takovýho už, ale... Ano, jo, nejsi. Třeba něco nejrychleji bose, obaj dvě minuty. Jako mám za 15 spell barash. Ok, jdu. To jsem úplně nechtěl. Jdu potřeba painu, jo, tady? Aha. Hned. Teď. Nějaký jockey, něco na ně? I'm going. Stun, I'm going. On dobíhat nebo rest? Restujte. Poprosím. I got the... Wow. To je ťažké, to je píča. Akoby. I got cross. Kajtu. Oni se prostě healou strašně, no, tam je hrozně moc. To neukypám nikdy. Co to? Ještě mám combat prostě, nevím, jestli... Ty vole.
Vendory, prosím, vendory. Můžeme šraudovat bossovi potom, nebo je to tady úplně jedno? Možná mít na to cooldowny, no. To aj máš cooldowny, ale oni se strašně nebojí. Max. Ohran cooldown by tam byl nejvíc jako mass grip na začátku, no bohužel nebylo vše. No, shroud. Zvládneme to? Takže já zase tohle, tak to asi zabijeme tak jako tak, ne? Je, hej. Nemusíme, tady stačí se odhalit. Ale tohle to trvá. Stačí se odhalit. A se nechoďte k němu? Já. Bude ještě. Ty jsi spolu, ne? Teď. A jo. Za chvíli. No, just wait. Wait. Okay, Bloodlust, now. Potom Bloodlust mu být dřív, že ono, tady ten debuff je stejně na pár vteřin jenom, to vím, že. Jednu sní asi, jenom blízko, kde snět, dva. Jednu. Dvě. To bylo aspoň vizuálně dvě. Vizuálně dvě, no. Toč. Uděláme ten pull potom, kámo. Plně velký. Já vím, ale... Teraz. To musím vzít jenom, jo, tam je ten trash. Tam hodí ty bomby, tak dokopnám už. Ty tři taky nejsou moc dobrý. Máte pak cooldown, záleží, jestli máte cooldowny, my jsme máme všechny cooldowny. Za minutu. No, za 40 sekund běhat. Tak asi... to, tak bych, jako, chcete půlnout všechno? Nejdem určitě. Musíte házet vy, jo no. Třeba, dej mi něco. To si strašně bolí, jak máte čas taky. Já nechápu, jak to, že má tři, měl mít dva, jako no. Ok, in 15, I got CDs. Do you have CDs for VIP? Přežiš. 14, ok, so, what now? Ok, we will pull the, biscuit back now. So, let's hold up. Pico. Oh, I've got cross. Buf, můžeš one, križik? To nemusíš, to postavím já. Zatiaľ nič. Toto kikni, prosím. Kik. Máme nějaký stun na toho asasína lepkovýho? Jo. Protože ten kokot má poison, jo? Takže by potřeba to stunnout. Má kolik stun tenhle stun, teda kolik cooldown tenhle stun? Něco si dal, asi něco. No, sorry, okay. Myslíš, já je moje AOE? Nová, no, mám teraz, nová mám teraz 50, o, tak nějak, 50, keď mám nějaký talent. Musím se pak ještě musel vrátit na ty dva peky, co tam jsou zase.
Nevadí, spravíme aj také teraz veľký raz. Radšej. Nevadí, na to prvního můžeme dát poli nebo prezan. Nevadí, není potřeba. OK. A není penál. Já vím. Kuby nemůžeme mít asi úplně všechno. OK. Můžeš to sapnout? Can you? Chod tam dozadu. Can you poli the cross? Can you poli him? Nice. A bacha, ať se nepůjde ten infosy do toho půl. Tohle body pull. Stunning now. Just kick them. Na rozdíl je prostě nebe a dude prostě, neuvěřitelný. Jsem dostal teď až na konci dva, jinak prostě nic. Jsi ještě pain nebo ne? Ne. CDčka za 15. Ale budem pomedl asi dozadu, nie? Musím se vrátit, no. Pullback, pull to back. Tohle taky nepřidává čas, no, tady to vrací se. To je rozhodně. Dáme double pack. Triple, dokonce můžem. Mám pejny. Triple. Sapni tam toho. OK, I got cross for kick. Chceš painu? No. Stunning them. Just kick it. Kick the vendor. Tohle můžu grepnout. Mně se vůbec nechce hrát ten infested mob, kámo. Jasný. Pokud s ním půjdu pomalu, ne, jakoby. Jo. Akorát se bude chargeovat na vás, tak si dávajte pozor, ať se nevrátí, nice. Nice. Finis. Tiež mám. Mám. Do you have Siris? No. Siris ready? Yeah, yeah. Gufa? Yes. No.
Oui. Děkujte prosím. A to je stunujem, všetko robí. Ty mla, kikuj hlavně, teď máš na reálku, kámo, ty prokástuje 3. Jsem co firnul. Pěkná to. S tím, tím kokotem drillerem na chainu jeden pack, ještě jeden, jo? Myslím, že ty to ani nepotřebuje, jak se akorát. Ne, tam je ta druhá taktika, že ty necháš proměnit všechny joke a oni dají víc procent a potom nebereš vůbec tady tu další místnost. Aha. A poska, jdeš až bossovi, víš. Ne. Jak to chceme brát? Můžeme mu dát blind nebo něco takového? Blind by mali. To prosím tě. Jsem dementní kokot. Ok. Řeknu další první. Máme stun? Sorry, to jsem dal barbojlu kretard. Oni že... No, to je jedno. Budeš jich má zgripovat? Ne, nechám na bossa. Chceš pinu? Jo, dej mi. Chceš, že to padá tak často? Vždycky byly ty bomby takhle častý? Jako padá to. Si nepamatuju, že by takhle, že bych se musel tolik hejbat, tyjo. Já nevím, no. To nedá procenta, ne? Nedá. Tak zabijeme něčem na konci. Albo na onom, hněď po vozíku. To jsou ti, co se nám neproměnili, ne? OK. 3, 2, 1, now. To byl se čas, že se nepracoval, jo? Barlas, please, barlas. Tu na ten jejich cast až, jo? Pomalu, jo? Máš moc taků. Pozor, je frontal. Trošku toxic, kámo, ne? Jako zaslouží si to healer, myslíš? Zaslouží si to? Dobře. Hm.
Chtěl jsem mu pomoct gripnout, ale zmrazil se. To vůbec ne. Já bych nabíral až potom dalším bossovi. Tam ty bomby a takový ty. Mm-hmm. Tam jeden velký infestnutý. Ale tam mají veľa HP a máš tam infestnutý. Já vím, ale můžeš zabít jednoho infestnutýho velkýho, pak nabrat ty tři malý. A mělo by ti to vít. A tak to by si zabil iba prostě mastermindou hneď, vieš? Tak hneď tak musíš zabít jako keby dva peky. Tak to zabiješ jeden pek. Podle mě ho prežíme. To má mastermind, nevím, nejvo. Myslím, že to prežijeme. Nevím, když jsme vynechali jsme nějaký pek, nebo jako? Ne. Pak. Ten konec je takový utahanej. Jako... Ako? Jako... Když to dáme teď, budu mít runic power teď. Když budeme pulovat, potom budu mít tam... No, uděláme to tady, vezmu jednu mastermind a... Ale ten, který ho... Vlastně nastane to, co minule. Jako, co chceš tady vzít? Tento. No, tento. Kdy ho mám vzít? Teraz už si ho mal kripovat. On přijde ještě blíž, ne? Keď pojde dozadu někde na marke... Na tu někde. Takže tu chcem hrát jednoho jedinýho moba? Nechcem hrát všechny tady ty asistenty. A na lavo ještě to, tento pack. Ještě těchto testů. Já bych vzal tady ty testy vpravo, ne? No. OK. Tak ale asi s tím mastermindou hněď. Nech můžeme dát... No, jakoby on nepřijde, že jo? Jakoby teď přijde, ale že jo, jakmile nás bude v kombatu, tak už nepůjde, protože bude kástit tu svůj kokotinu. A potom můžeme dávat ony. Můžeme savenout prostě ještě. Nemusíme, dáme tvoje ony. Pojďme po pravé straně. A jak skipneš poslední skupinku? Jaj? No, to je vždycky ono, ty jo. To se nabudou. Ale co můžeme, tak můžete dát to a já to odvedu doprava, nebo doleva teda respektive, a vy tam projdete. Můžu zkusit. Zase na druhou stranu, když se to nepovede, tak je to takový. A hýbou se tam ty mobky? Jo. Poslední? Jo. No keď dávají takovou globulu, no. Tak by to... OK, mount up, and let's go. Musí to být tady chybu, že tam nechali bacha oči. East, go. Oh, this is bad. Tak to je. Okay. Umři. Jo. Prosím vás, ještě když jsme tady, jo. Trvalo strašně dlouho. V tom druhém deathskipu. Nikdo nepůjde na ty schody, jo. Mhm. Jo, okay. Umřete, protože pak ty bomby se tam bugujou a zase nás to vajbalo od odpoledne. Budeme aj i asi jest, čo? Nevím, co jo. Hej, rychlo. A mě nabufuje a... Jakoby nevím, no. Čas máme. Máme pohodě čas. Jsme posrat deathskip tady vždycky o tom. Ok, 3, 2, 1. Po tady tom deathskipu, kámo, půlu bez bone shieldu, to je prostě paráda. Ani jako... Možná, že aj preto to robí, že som na ono zatiaľ nastakuje tam. Ale má zespo. Tak to si musíš nastakovat tady na bossovi, že jo? To můžeš se nastakovat i na tom minulým bossovi, víš? Mm-hmm. Tady pod posledních 5% bose dáváš jenom hard strikey a dopadne to, že? A musíte pak rychle.
neznám depku. Jak se točí, co to je? Ty mrdý pod chyb. Dám vás dispel. Okay. Ale, by the way, ten pull s tou šraudou je stejnak mnohem víc safe, než detran od začátku. Mhm. Protože 100% doběhnu. Jako dá se to, no, ale to, len to asi podle mě zabírá víc času. Ne, to nezabírá. Jakoby jasně, je tam ten pack předtím, no. Tady musíš pullovat, ale... Ale není prostě, není to hard pack podle mě na Tyranical, vůbec, ani tento poslední. Víš, že prostě dát shroudu a nemusíme vůbec dávat decky. Ale není to efektivní pull, můžeš nabrat na začátku víc, si tu jeden pack navíc. No, okay. Jsou to heal a potom ještě, jo? A jo. Mount up, fast. A počkej, okay. Já jsem potřeba taky velk. VIP, don't die on stairs. Die before going, stairs. Going. Don't go on the stairs, yeah? They are fucked up mines. Já tady naběhnu do bomb. Můžeš? Daj, before stairs. Pretty good. Já už jsem přišel na to, tak, jako já, umírat, no, musím... Jakoby já nejsem tady ten, to Amarok byl pomalej, protože já jsem mu tam dával šanci nabrat ten pull a budeme to taky dělat vždycky, že ty naběhneš první do tady toho peku. Pavas, 2 minuty máme rovno dost. Yeah, you after. No, teď už to je jedno, já už vím, že se stačí zabít o bombu, nemusím být první. Okay. Play in 3, 2, 1. No safe. Pohodě, máme čas, ještě on nedojede, posuneme se malinko k východu, jakoby, hello, what's up, ton, we can do. A on zemrel strašně čudně, protože tam nebyla ani Gatlinga, ne, on zemrel. Umřel ve fázi, kde jsem se ani nekoukal, jestli náhodou někdo neumřel. We have to move after this. Come. Move on the green. Nebojte se pouštět devky, jo, potom na tu mezifázi, to je docela složitý. Budeme se hýbat pod toho tady tom.
Kde v kubur si dej? Může dát bariéru na nás klidně. Pojím tu bariéru. Pretty good. Ok, bladnost. Second pot. You have to move. Můžeme mít. Umírte, umírte. Máme refres. Vole, ufaj. Nevím, nevím, co si o tobě mám myslet. Nemáme? Nemáme. Ty detrany prostě něco sežerou, no. Pozor, musíte se hejbnout, koukejte, kde jsou, jo? Ne, dobrý, dobrý. To je na mě. Jakoby, klamo, bylo to safe. Teď můžel jsi jedinej. To si děláte prdel. Dobrý, to snad jenom. Jo. Tak konečně po tolika půlech. Žádný zvuk, plus jedna. Žádná animace.